Když zakládali škvorečtí 68 Publishers, taky bylo 18 let, pokud dobře počítám, takže si nemohl patřit k tomu zakládajícímu okruhu autorů, ale přidal se s ním. Přidal se s ním vlastně jako debitant. Co očekává takový debitant neznámého jména od slavného spisovatele toho času, nakladatele, že mu odepíše na jeho první dopis a jak to celý teda dopadlo? No tak ono to bylo úplně jinak. Já jsem nepsal první dopis napsal Josef Škvorecký mě. Po tom, co přečet povídku, která se stala první povídkou v té knize, mojí první knize Striptease Chicago, co mi povídal jeden pán, se tomu nemyslím. A to byla povídka, která vyhrála tady na Chicagské univerzitě cenu a byla uveřejněna ve studentských novinách Chicagské univerzity. Já jsem to napsal teda česky a pak jsem to přeložil do angličtiny, abych mohl vstoupit do toho, do ty soutěže. To bylo $1000, to byly v té době velký prachy. To bylo výborný. A potom, co to vyšlo, tak tady začaly být nějaký, jako, protože to je povídka, která je vypráví to malej kluk, z pohledu malého kluka, takže má naivního vypravěče. Jeho rodiče se odletěli do Las Vegas rozvíst a nechali ho u strejčka, který je takový dost vzteklej český nacionalista, ultrapravicovej, a ten se snaží klukovi, o něm ví, že stejně se stane Američanem, zachránit nějaký povědomí o české historii a vykládá mu různé věci z české historie, který ten kluk všelijak plete s komickým takovým efektem. Taková hrabalovská povídka to je. A potom, co to vyšlo, tak tady začali, v té době tady ještě vycházel deník a asi dva měsíčníky, já myslím, že týdenní noviny a tak. Tak tady začali o tom psát krajané. Ty názory toho šestiletého kluka, který to všechno plete, připisovali mně. A pobuřovali se nad tím, jako co ta mladá generace píše teďka. A to. No a já jsem se to napsal, jsem jako arrogantní dopis, jako rozněvaný mladý muž, že jsem s nima voli na mateří doušce nepás, ať mě nechají být. A vysvětloval jsem jim, co je vlastně podstata demokracie, že není žádný arbitr. No a někdo tohle všechno poslal Škvoreckýmu. A najednou mě přišel dopis z ničeho nic, prostě, že má tyhle ty, že se mu líbí ta povídka a kdybych měl víc povídek, takže by mi rád vydal knihu. Tak to bylo úplně úžasné. Tak jsem set a napsal jsem během asi dvou, já nevím, rok. Já jsem odjížděl potom za ty peníze, co jsem tady dostal za nějaký studentský půjčky. Já jsem dostal ještě další tisícovku za hru, kterou taky vyhrál tisícovku, kterou to byla prostě jako já, taková soutěž povídka, hra a divadelní a hudební kompozice, to tam to neumím. A teď jsem vyhrál, že jsem měl $2000 a teď jsem ještě měl nějaký studentský půjčky, tak jsem odjel na půl roku do Evropy s Baťohem. Tam jsem nic nenapsal a pak jsem, když jsem se vrátil, tak jsem začal psát svědomitě ty povídky a dopsal jsem tu knihu. Pak jsem Škvoreckýmu ten rukopis poslal a ono to v podstatě vyšlo, tam nebyla tehdy žádná redakční úprava další, tak to prostě vyšlo v tom formátu, jak jsem to poslal. A ohlasy té knížky byly podobné jako ohlasy té povídky v českém prostředí? No ohlas, nejlepší ohlas byl, jednou jsem šel z bruslení v 9 do baru Sparta, který patřil Spartě Chicago na Čermákově třídě tady v Ciceru. A tam jsou takové povídky, tam je jedna povídka, která je přímo zasazená do tohoto baru, na základě skutečné události, kde tam dvě černé sexuální pracovnice působily a vznikla z toho taková orgie. Takže jedna z těch povídek se odehrává ve Spartě a když jsem tam šel asi půl roku potom, co kniha vyšla, tak jsem říkal, to bude možná zajímavý. A taky hned jsem vešel dovnitř a tam mě chytil takový opinac a říkal, ty si říkáš spisovatel? A já mu říkal, no, vyšla mi kniha, tak asi jo. Jsi hovno spisovatel, protože tam jak máš tu povídku o těch černoškách, tak já tady byl. Říkal, no a co, ne, nebylo to tak? No bylo to tak, ale já jsem tady byl a zrovna jsem pobyl kulečník a to tam nemáš. Tak si neříkej spisovatel. To byl takový lidový ohlas. No. A jinak já myslím, že ani to byl takový izolovaný svět, exilový nakladatelství a tak. Ty lidi byli, pokud to někdo čet, tak byli rozprostřený po různých světadílech a vlastně žádná jiná vazba nebyla, kromě nějaké rodiny.
A ty jsi potom publikoval anglicky a dokonce, když si už Kvoreckých vydával druhý román, tak ten bylo zapotřebí přeložit do češtiny, že, pokud vím. No, já jsem potom napsal, konečně jsem psal román a říkal jsem si, už jsem se chystal, že napíšu česky a nakonec jsem si uvědomil, co by to bylo za komplikace, jak jsem napsal anglicky naštěstí a zjistil jsem, že už jsem teda připravený psát anglicky, protože to šlo hladoučce, to bylo prostě hedvábí. Za 3 měsíce jsem ho myslím napsal. A když jsem ho napsal, jsem poslal ten rukopis Škvoreckýmu. Škvoreckýmu se to moc líbilo. Sehnal mi agentku. Agentka to prodala velice renomovanému nakladateli Hardcore Breeze Jovanovič v té době. A pak to bylo v širší nominaci na Pulitzera. Škvorecký dokonce napsal takový plně nádherný článek o tom, že to považuje za velký americký román, což jako jsem všechno. Vyšlo to v Bostonu v nějakém časopise Bostonien. A to jsem se naparoval strašně. Ale on se prostě o mě fantasticky postaral. No a samozřejmě projevil, teda, nebo samozřejmě pak projevil přání, že by to chtěl vydat v 68 Publishers, jestli bych to přeložil. A já jsem, jako v té době jednak jsem už česky nepsal. Už jsem si neměl kromě nějakých dopisů, tak jsem se na to necítil a kromě toho jsem si říkal, budu se přežvejkávat něco, s čím jsem hotový, radši budu psát něco jiného. Tak jsem se strašně zdvořile omluvil, že to teda překládat nebudu a že to vlastně nejsem ani schopný. On říkal, to nevadí, já zařídím překlad. A dal překlad za úkol, nebo nějakým způsobem ho zadal Jardovi Kořánovi, skvělému překladateli, který později taky epizodicky působil jako primátor města Prahy asi 2 roky a hned po revoluci. No a ten to přeložil úplně úžasně. A Kořán žil v Praze, to znamená, že jste tam museli nějak ten originál... To byla konspirace, to šlo po Škvoreckým, to já nevím, nějakou diplomatickou poštou, ale já jsem se s Jardou Kořánem setkal v Budapešti, protože tam mě pustil jako Američana a on tam taky mohl přijet. A jsem tam tehdy jel s Landiákem, to byl takový ohňostroj, byla skvělá cesta.